tašku mi dáš s tím, jo, tak příště vrátit. Tak jo, díky. Zaropilec. Přišla pošta od fanoušku. Jo. Tak, mazej. No, přidej nožku, přidej. Tak tohle mělo být od fanoušků. No, koukáme od nějaký faninky. No, krásný. No, vypraný. Přece patron. Tak když nám to přišlo, tak to ochutnáme. No. To je kentus. Chutná to jak nějaký přihloupej gambáč, tyjo. To je humus. Co se... Tohle je fanouška opilec, jo, koukej. Patron. Strni etiketu. Myslíš, jo? No jo. Já to věděl, Gambrinus, ty vole. Tak se podíváme na něco taky od nějakého fanouška. Pavel Kriplhnát z Kosmonos píše: recept bažant na pivo a na houbách mi přišel příliš složitý. Chtěl bych naučit něco jednoduššího. Takže Pavle, Kriplhnáte, tvoje přání ti určitě splním. Máňa mě naučila ještě jeden výborný recept. Opilče, přines ingredience. Jo. Tak, dík. Teď se jednou zabiješ. Milý Pavle, předvedu ti recept na řezáče. Tři piva, půl litr. Vemeš si tmavé pivo, světlé pivo. Oboje do půl litru. Řezáče. Výborný. A na zapití pivo. Milý Pavle Kriplhnáte, doufám, že si tento recept pochopil, protože jednodušší už ani já neznám. Před další věcí tady musím uklidit. Takže no, to by bylo škoda, že jsem to tak pěkně uvařil. Tak, co tady máme hezkého? Ty pošťácky, palej. Koho to vůbec je? To je od bráchy. Brácha dělá v Číně, v Hongkongu, on tam je na výměnném pobytu. A já jsem si od něj nechal poslat
nějaký pivní věci, protože on dělá ve fabrice, která se zabývá výrobou pivních dárkových předmětů. Takže uvidíme, co nám poslal. No a než se na to podíváme, tak ještě jsem si to uvařil, tak si to s ním. Tak, milý brašule. Tak, otvírák. Ten nám tady chyběl. Další. Snubáky. Otvíráky. Odzkoušíme. A pípa na káčky. Jo. Otestujeme. Máme tady jednoho peťoura. To jsou vymoženosti. No, nejdřív si to dojím. To jsme zapomněli zaklepat. To je pohoda, jak z výčepu nějakýho. No, počkáme si chvilku. Odzkoušíme ptáka otvíráka, voda. Snubák. Dobrý. Dobře. To mě zajímá, jak to funguje. Před použitím zaklepat. To je dobrý. Kopilec! Pojď se podívat. Pojď se podívat, co nám poslal brácha. Pojď se podívat. To jste viděl. Koukej, máme vlastní výčep. Vidíš to? No to je paráda. Koukej. Paráda. Vidíš to, pěna. Ty takovou ani v hospodě. Jako nebudem čekat, než to dojde, já to ochutnám. Kdo nepije pivo s pěnou, jako by souložil bez varla. Neudělá se. Dobrá rada, opilec. Ochutnej. Já myslím, že dobrý, já myslím, že dobrý pivo. No stačí, opilec. Já bych se rád taky ještě dneska napil. Tak dík. Ty se zabiješ. Takže měkký játra a funkční ledviny, ale opilec, přines mi tu cedulku ještě. Šup, rychle. Cože? Přines mi tu cedulku, aby bylo jasný, jo, že jsme Češi a Češi Čechům.